Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 6. dubna 2013. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Než začneme losovat, mám pro vás, vážení diváci, dobrou zprávu. Od 1. dubna můžete Euromiliony sázet v den losování až do 19 hodin. A teď už pojďme losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 13. Třicet pět. Devatenáct. Osmnáct. Třicet dva. Dvacet pět. A jedenáct. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A vylosovaným číslem je číslo 3. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 11, 13, 18, 19, 25, 32, a 35. Ze druhého osudí číslo 3. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí více jak 60 000 korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 187 milionů 200 000 korun. Já vám přeji krásný večer.